Nyní se podíváme na doplňující výpočty ke kouli a to bude výpočet kulové úseče, kulové vrstvy a kulové Výseče. Jak si můžete všimnout, já už jsem všechny vzorečky vypsal. My si je projdeme, řekneme si, na co si dát pozor, co ty jednotlivé hodnoty znamenají, ale nebudeme si ty vzorečky odvozovat, protože většina z těch úvah by byla taková pokročilejší a vyžadovala by i integrální počet. A já se to snažím držet na té středoškolské úrovni maximálně, a z toho důvodu si to nebudeme vyloženě všechno odvozovat, ale jen si řekneme ty stěžení pojmy. Takže půjdeme postupně. První je kulová úseč kulovou úseč si můžete představit tak, že vezmu kouli a já ji useknu nějakou rovinou. A ten čepeček, který mi odpadne, to je pro mě kulová úseč. Proto se to jmenuje i úseč, protože jenom useknu tu část té koule a tak mi ta úseč vznikne. Máme tady dva pohledy, to máme vždycky ve všech případech. Tady je vyloženě ten pohled tak z vrchu trochu, tady je ten pohled přímo skrz tu rovinu toho řezu. Takže tohle je ta rovina, kde se řízlo, to je ta rovina, která je tady naznačena tím, uh, tou částí té kružnice. Takže, co se týče toho objemu, ten vypočítáme jako π krát v děleno 6 krát 3r 1 na druhou plus v na druhou, kde v je výška té kulové úseče. Takže, když bychom vyloženě sekli tou rovinou a podívali se, jak vysoký je ten klobouček, tak to je pro nás to v. Tedy je to jenom tahle část, v tomhle obrázku je to tahle část. No a r1 je myšlen ten poloměr té. Části toho řezu. Takže když uříznu ten čepeček, tak ten bude mít podstavu kruhu a ten poloměr toho kruhu, to je zde označeno jako R1. A to je to R1 na druhou zde. Takže pozor, R je poloměr té původní koule a to nemáme na mysli. To je až v té druhé variantě toho vzorečku, kde máme p krát v na druhou děleno třema krát 3r minus v, kde v je myšlena ta stejná výška stále a r je myšlen ten poloměr ten, té původní koule. Takže rozlišovat, kdy používáme R a kdy používáme R1. A co přesně samozřejmě ty poloměry znamenají. Pak tady máme S jako povrch. Tohle je vyjádření povrchu toho vrchlíku. Vrchlík, tím myslíme pouze jenom ten čepeček bez té podstavy. Takže když chcete znát povrch toho k tomu říkáme, což je jenom ta čepice kolem, tak to je tenhle výpočet. 2x p v, tedy chcete znát jenom poloměr té koule a v, a nebo ta alternativa je, když znáte jenom poloměr té podstavy toho řezu a neznáte to původní RT té koule, tak to vyjádření je zde p r1 na druhou plus. P na druhou. Samozřejmě to je jenom využití Pythagorovy věty, nic víc. Tady najdete lehce pravouhlé trouhelníky. Když to třeba tady propojím, tak to bude pro mě R jako přepona, tady je R1 jako jedna odvěsna a tohle je R minus V jako ta druhá odvěsna. Takže to by bylo jenom vyjadřování a to že jsou ty alternativní vzorce, které tam jsou vždycky vypsány. Ale pozor, to S je vyloženě jenom povrch toho vrchlíku. Takže já tady mám napsáno S s čarou, tedy když bychom chtěli znát úplně celý povrch, včetně té podstavy, no tak to bychom jenom vzali ten původní povrch, tedy povrch toho vrchlíku, plus a přičetli bychom povrch té podstavy, respektive obsah toho kruhu, který tvoří tu podstavu, což je pr r1 na druhou, protože je to obsah kruhu s poloměrem r1. Takže tohle by byl ten výpočet toho povrchu pro úplně celý ten útvar, včetně té podstavy. Ale většinou se právě v tabulkách uvádí vzorečky jenom pro ty části toho pláště, řekněme, což je v tomhle případě ten vrchlík. Tady máme kulovou vrstvu. To si můžeme představit tak, že vezmu kulovou úseč a tu kulovou úseč ještě jednou useknu znovu rovinou rovnoběžnou s tou původní rovinou řezu a zůstaneme jenom taková mezičást té koule. Zase dva pohledy. Tady je vidět krásně. Uh, ta část té koule, tady z toho předního pohledu máme na mysli jenom tuhle část. To je právě ta vrstva, že budete mít jenom část té koule. Nebude to ta celá úseč, ale tu úseč byste ještě jednou rovnoběžně s tou původní rovinou řezu usekli. Tak. Co se týče objemu takového útvaru, ten využívá jednak V, tedy máme P krát V děleno 6, Krát 3R1 na druhou plus 3R2 na druhou plus V na druhou. V je výška, vyloženě jenom tahle část, tedy ta výška vzdálenost těch, vzdálenost těch středů podstav jednotlivých v tom řezu. A tohle je pro nás ta výška V, r1 je poloměr té spodní podstavy a r2 je poloměr té vrchní podstavy. Ona na tom nesejde moc, když zaměníte to označení, tak samozřejmě tady se vymění tyto dva členy, ale vzoreček je stejný. Takže jednoduše dáváte tam ty dva poloměry těch podstav. Ta zajímavost v tomhle případě u toho objemu, všimněte si, že kdybyste označili R2 jako 0, to znamená, že ten vrchní poloměr by byl nulový, tak to, když by byl nulový, znamená, že ta vrstva jde až vyloženě k tomuto bodu, což znamená, že to tvoří tu kulovou úseč v tomhle případě, protože tohle celé bychom zahrnuli. No ale ten vzoreček je vyloženě stejný. Když tady dosadím za R2 0, tak mi tenhle člen odpadne a vidíte, že to je úplně stejný vzoreček. Takže vy si třeba můžete jako pomoc pamatovat jenom tu ten vzoreček pro kulovou vrstvu a když bude pak někdo chtít kulovou úseč, ten objem, tak jenom dosadíte za jeden z těch poloměrů nula a máte ten vzoreček. Takže to je ten dobrý způsob, jak si to ku příkladu pamatovat. Pak, co se týče toho povrchu, tak znovu jenom ten pás, to znamená jenom ten povrch té vrstvy kolem dokola, vypočítáme úplně stejně jako ten vrchlík. Samozřejmě nereprezentuje to úplně to stejné, ale výpočet to má to stejný. R je zase poloměr té původní koule, to je to jste, a V je zase výška té naší vrstvy. V tom daném případě. Takže tohle je ten způsob, jak to vypočítat. Tedy je to úplně stejné jako ten vrchlík. No a pak, kdyby, kdybychom nechtěli pouze jenom ten pás, ale úplně celý celek, tak bychom to vezali tak, to je to s čarou, že vezmeme ten původní pás plus polom eh, plus obsah té jedné podstavy a obsah té druhé podstavy. Takže obsah té jedné podstavy je obsah kruhu s poloměrem R1, což je pr 1 na druhou, a obsah té druhé podstavy je kruh s poloměrem R2, tedy pr 2 na druhou. Takže tohle by byl výpočet toho povrchu úplně celého. Takže pozor, zase tabulky většinou uvádí jenom tu část toho pásu a nezahrnují k tomu ty podstavy. No a poslední část je kulová výseč. To si představíte tak, že vezmete kulovou úseč a ta část té koule, která zůstala, ta větší část, tak do ní byste ještě vyřízli ten rotační kužel, který by šel vyloženě do toho středu. Takže si to můžete představit tak, že vyloženě vyříznu rotační kužel. A to, co mi zůstane, je právě ten rotační kužel a na něm bude položený na té podstavě, nebo bude položená ta kulová úseč v tomhle případě. Takže úseč je jenom ta, ten ta čepička, ta vrchní část a výseče, že na tuhle čepičku ještě připojím ten rotační kužel, který by byl vyříznutý do toho středu, jak to vidíme tady. No a objem, ten vypočítáme celkem snadno, je to dvě třetiny PR na druhou krát V, kde R je poloměr té původní koule a V je vyloženě jenom výška té části, která reprezentuje úseč. Takže pozor, V tady reprezentuje jenom tu vzdálenost, tam, kde jsme řízli aby jsme měli nejprve tu úseč, tak tu vzdálenost od té hranice. Takže tohle je pro mě V. Aby to někdo nebral, že V je tohle celé, to je vždycky R, takže pak by bylo zbytečné mít pro to jiné označení. Takže pozor, to V, které je v tom zrečku, tím je myšlená jenom tahle část. No a samozřejmě, Kdybychom potom chtěli spočítat povrch tohohle útvaru, tak tohle je zase výpočet pro vrchlík, úplně ten stejný výpočet, protože to vrchní reprezentuje ten vrchlík, tedy to je jenom zase ten čepeček a kdybychom do toho chtěli zahrnout i povrch toho rotačního kužele, tak zase ten celek bychom spočítali tak, že vezmeme obsah toho vrchlíku, tedy povrch toho vrchlíku, no a plus bychom k tomu přidali jenom obsah pláště toho rotačního kužele, který je vyřízlý. Takže pozor ne, ne, nechtěli bychom uh, povrch celého toho rotačního kužele, ale jenom toho pláště. Protože ty podstavy se samozřejmě dotknou a pak se tedy nezapočítávají do toho povrchu. Takže vzali bychom povrch toho vrchlíku plus obsah toho pláště. A ten plášť spočítáme jako PRS. Samozřejmě, to je. Uh, to je Obsah toho pláště rotačního kužele, kde r je poloměr podstavy a s je délka té strany, v tomhle případě délka té strany rotačního kužele je r, takže to s -ko jsme nahradili rkem, jako ta strana, jako poloměr celé té koule. No a r1 je pro nás samozřejmě obsah té podstavy, respektive ne obsah, ale poloměr té podstavy, která tvoří ten kruh, což je r1 označeno zde v tomhle případě. No a pak jenom s využitím té Pythagorovy věty, zase tohle je přepona na druhou, tohle je jedna odvěsna a tohle R minus V je ta druhá odvěsna, takže s využitím té Pythagorovy věty bychom dostali tohle vyjádření pro vyloženě zase povrch toho pláště. Takže to R1 vyloženě nemusíte použít ani v jednom případě, když si všimnete. Pro ten objem R1 jako poloměr té roviny toho řezu, v tomhle případě té části té kulové úseče, jak je tady, tak to R1 ani nepoužijete pro ten objem a nemusíte použít ani pro ten celý povrch, nebo jenom povrch toho vrchlíku. Takže vidíte, že R1 v tomhle případě ani není tolik potřeba a mohl bych ho vygumovat, ale je dobré si ho tam připsat, když chcete třeba vyjádřit právě tady v tomhle případě ten celý povrch. Takže tohle jsou pro nás ty základní vzorečky, jak vidíte je jich celkem dost, takže máte si co pomatovat, pokud to budete potřebovat. A nebo když to dohledáte v tabulkách, tak je samozřejmě dobré vědět, co přesně ty vzorečky vyjadřují. Takže hlavně u těch povrchů si dejte pozor na to, že počítáte jenom povrchy těch vrchlíků, případně jenom těch pásů, nejsou v tom zahrnuté ty části toho rotačního kužele, anebo právě ty části těch, těch podstav. Takže pozor, abyste se na to nenachytali, až budete ty povrchy počítat. Takže tohle jsou ty doplňující výpočty ke kouli.